Vody i sníh. A do první kolonky si uvedeme nový, nebo pojem, který se jmenuje... Co si napíšeme vedle do té kolonky? Co to teda je ten molekulový kyslík? No, a kde se vyskytuje? Takže to napíšeme vedle do toho druhého odstavce. Takže ještě jednou, první pojem, Patriku. A co to teda je a kde se nachází? Co jsi napsal do toho druhého odstavce? Tak co tam napíšeš? Máš ten text před sebou. Podívej se na ten pojem, co tam je. No co tam je? A kde se vyskytuje? Kolik, nebo z kolika procent tvoří atmosféru? 21%. Takže to by se tam také mohl uvést, správně. Takže můžeme se podívat. Tak, buď to budeme používat zkumavku, nebo nějakou baňku, to záleží na nás, co si vybereme. Takže vidíme, jak tam budeme vkládat tu žhnoucí špejli. A pokud tam ten kyslík bude přítomen, tak ta opravdu žhnoucí špejla se normálně zpátky zapálí, protože kyslík podporuje co? Hoření. Kolik tedy atomů kyslíku? Tři. Dobře, když si předsvaknu a najdeme si, dáme si sem jenom kyslík. Díváme se do textu velmi rychle. Automobil, ano, správně. Jaký je nebezpečí? Jaké má účinky? A nemá žíravé účinky ještě? Hořlavý, to je nebezpečný. Takže pozor, žíravina. Pokud bude, čím bude víc koncentrovaný, tím bude víc nebezpečný. Takže kolika procent se ještě jednou používá doma, pokud máš peroxid vodíku v lékárně? Ano. Přesypeme burel do peroxidu vodíku. Jakou funkci má ten burel? Ten... Ale honem, už si taky udělej tu špejli, protože už ti začíná vznikat který plyn? Kyslík. Výborně. Tak ještě zkusíme víc, aby jsme měli víc rozhavenou tu špili. Já si myslím, že se uhasil úplně, ne? Aby ti žhnula. Ano, teď už je to právě správně. Ještě to zkus jednou. Holky, vy to budete všechno vědět? Krás, co se ti, Jirko, podařilo? Podařilo se mi dokázat to, že ve zkumavce je kyslí. No, a co nám ještě vzniká? Voda. A je vidět tam nějak ta voda, poznáš to? Dole. No počkej, mělo by si, ta voda by se měla usazovat kde? Na spodní části baňky. Na spodní, anebo na stěnách zkumavky taky, teda nebo v téhle případě Erlenmeyerovy baňky. Zkus to ještě jednou, prosím. Krásně vidět, správně. Ještě do jaké dlouhé doby se ti pořád bude ta špejla rozsvěcovat? Dokud bude vznikat kyslík. Výborně. Takže tohle by se vám všem mělo podařit. Takže si klidně můžete hrát tak dlouho, až tam bude pořád přítomen kyslík. Tak, kus. A musí to žhnout a dá to tam rychle dovnitř.